Během 12. dne natáčení jsme zastihli štáb dokumentárního filmu 28. říjen 1918 na Moravě. Snímek mapuje vztahy a události, které se v tomto roce odehrály mezi německým a českým obyvatelstvem. Lokace pro film poskytly moravská města jako Břeclav, Valtice, Znojmo, Jihlava, Olomouc a mnohá další. My jsme filmaře zastihli v Hodoníně, kde nám přiblížili okolnosti vzniku filmu a jeho obsah. Tady žilo asi 3 miliony německého obyvatelstva a už v tom roce 1918 vlastně mezi českým a německým obyvatelstvem, které tu žilo, tak ty vztahy byly velice napjaté. Například v Hodoníně, v Břeclavi byl velký problém vůbec založit českou školu, protože zastupitelstva tehdy byly německé, většina Čechů třeba nemělo volební právo, takže nebyli schopni do těch zastupitelství prosadit vlastně české zastupitelstvo. Do té doby to obyvatelstvo německé tady bylo i většinové. V podstatě mnoho lidí si myslí, že nějaký pojem Sudety, že je to záležitost až nějakého 38. roku, ale to vůbec není pravda. Tahle záležitost vznikla už v tom roce 1918. Já třeba mám pocit, že spoustu těch informací tak nějak jakoby zapadlo. Že zůstaly buď ležet v archivech, nikdo je nikdy nevyzvednul, zůstaly třeba ve starých knížkách. Nikdo vlastně o tom ani netočil, zpravodajství o tom neříká, pravděpodobně i za komunismu vlastně vůbec nebyl zájem o těchto věcech nějak mluvit. Dá se říct, že ta otázka těch sudeckých Němců nebo českých Němců tak se stala takovým dlouhodobým tabu. Tak momentálně na tom pracujeme už 3/4 roku, teď jsme vázáni termíny, že už vlastně to budeme muset odpromítat, takže musíme rychle finišovat, nebude to jednoduché. Zrovna včera jsme se bavili o tom, že by bylo dobré v tom projektu tak nějak ještě pokračovat, že to vzít třeba tou formou, jako kdyby to bylo, ono se to říká takový anglický termín work in progress, jo, že vlastně, že my sice ukážeme už nějaké jakoby hotové dílo, ale stálo by určitě za to v tom ještě chvilku pokračovat a třeba dohledat více zajímavých fotek, protože jsem zjistil, že to mají lidé doma. Oni to mají doma, spoustu lidí má třeba opravdu krabice starých fotografií, které bychom mohli do toho filmu dostat a vlastně víc ho lidem přiblížit. Nechci hovořit za celý tým, ale třeba já jsem tak trochu jako z toho šokován, z toho, co jsem se dozvěděl, takže doufám, že to nějakým způsobem zapůsobí i na ty diváky, kteří to pak uvidí. Podle mě budou taky překvapeni tím, co se tu vlastně dělo a jak ta doba vypadala doopravdy. Autorský tým si chválí jak spolupráci s městy, tak s jednotlivými historiky, za kterými je přivedly přípravné práce na filmu. Ti jim poskytli unikátní materiály, ze kterých čerpali při práci na scénáři. Celý tenhle projekt začal tím, že jsme tady s režisérem, s panem Mišíkem, vlastně došli ke stejnému projektu. Tenkrát město Brno vyhlásilo grantový projekt, vázající se k tomuto výročí 100 let vzniku republiky. A v podstatě my jsme došli k podobnému názoru, že by nebylo vhodné dělat to, co dělali už v minulosti naši předchůdci, a to sice dívat se na ty události pohledem vlastně toho masarykovského prizmatu a prizmatu těch československých legií, ale podívat se na ty události jaksi zevnitř. Jo? To znamená spíš se zajímat o to dění tady více než v exilu, jo? Protože samozřejmě o tom, co se dělo v exilu, tak se ví, je to zmapované, lidi Masaryka znají, znají Štefánika, znají mafii, že jo? A znají legie, ale o tom, co se dělo tady, tak se neučí, je to vlastně záměrně nějakou ať už komunistickou propagandou nebo propagandou současnou, jak si zatlačeno do pozadí. A nám to nepřišlo úplně fajn, vzhledem k tomu, že lidi by měli vlastně znát pozadí toho, proč vznikla republika a co k tomu vedlo. Jo? Takže tohle byl vlastně ten základní impuls k tomu, abychom začali na tomhle projektu pracovat. Dokument mapuje historii Československé republiky tak, jak ji dosud neznáme, a předkládá příběhy obyčejných lidí. Tohle to je třeba část jako té české historie, o které se moc nemluví, nebo třeba v dějepise se učí jenom velice, velice kuse vlastně o tom, co se dělo v Praze, o tom,
Masarykovi a Benešovi a podobně. Ale vlastně ty osudy těch obyčejných lidí, kteří žili tady přímo v té oblasti těch Sudet a vlastně těch problematických míst, se toho ví strašně málo. A mě to zaujalo a vlastně čím víc se toho dozvídám, tím víc si uvědomuji, jaký vlastně průšvih se tady mohl dít. Jakože vlastně bylo strašné štěstí, že lidi byli tak tou válkou unavení, že vlastně nikdo se do ničeho vlastně nechtěl pouštět. Ale tady bylo na spadnutí občanská válka, no, což vlastně je až zarážející, že vlastně my máme tohleto období té české historie spojené jenom s jásáním a s tím, že máme novou hymnu Kdy domov můj a všechno bylo krásné a sluncem zalité, a ono to tak nebylo.